best place to find the lovers of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Chtěla jsem natačit něco během, ale to prostě nešlo, protože jsme právě běhali rychle nahoru dolů a převlíkali se. Ale bylo za náma teda první, no vlastně už druhé kolo. První kolo bylo, že máme vlastně každý v 15 sekundách něco říct. A pak jsme šli všechny do plavek a z plavek vybírali 11 holek, které postupily do rozhovoru, což tam jsem já. Postup byla super. A z 40 myslím, že nás tady bylo, takže teď máme rozhovor. A je nás tady 11, tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. A příští rok to zkusíme znova, takže uvidíme.